Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Já bych vám chtěl říct v úvodu důležitou informaci, která je důležitá, pokud jde o mě, ne pokud jde o vás, ale chci vysvětlit, proč se nezúčastním letošního ročníku soutěže TT a proč se nezúčastním osobně, a to proto, že jak jistě víte, je to divácká anketa. My, co pracujeme s divákama, máme k divákům bezmeznou úctu. To je jednoduchý, tu máme, i kdyby jsme nechtěli, nebudete-li vy, nebudeme my. Čili my, pro nás je divák všechno. A tohle je divácká anketa a to člověka vždycky nutí k tomu, že si říká, važ si toho, lidi pro tebe hlasujou. Já jsem vás chtěl poprosit, nehlasujte pro mě letos. Neutrácejte za mě peníze ani čas, protože přestože TT je diváckou anketou, já se musím taky dívat na to, kdo ji organizuje. Stejně jako vy, když jdete na večírek, tak vás nezajímá jenom, kdo tam bude, ale taky, kdo ho pořádá. Protože Bauer Media je pro mě zločinecká společnost, která mě pomlouvá, lže a dělá si tady, co chce. A není síly, která by jí v tom zabránila, je mojí jedinou formou protestu neúčastnit se jejich seancí. A Bauer Media jsou ti, kterým patří tahle ta soutěž a tak se pro mě stala nepřijatelnou. Děkuju vám za pochopení. Tady nám poslal divák Marcel z Anglie, děkujeme mockrát, a sám to přeložil. Takovou krátkou studii, jak bude vypadat objednávka pizzy v roce 2015, nejenom v Anglii. Tak já bych to s dovolením přednesl. Pizza Service. Děkujeme, že jste zavolal pizzerii Vulcano. Mohu vaši zákazník. Dobrý den, rád bych si něco objednal. Pizzerie. Můžete mi nejdřív sdělit vaše národní identifikační číslo? Zákazník. Mé národní identifikační číslo, momentíček, je 61020499984-45-546100. Pizzerie. Díky, pane Vonásku. Bydlíte v Růžové ulici 25. Vaše telefonní číslo je 645-624-589. Vaše firemní číslo u Aliance je 954565687995646-47. Z kterého telefonátu voláte? Zákazník. Cože? Já jsem teď doma. Odkud máte všechny tyhle informace? Pizzerie. Jsme napojeni na národní informační systém. Zákazník zavzdychá. Aha, jasně. Chtěl bych objednat dvě z vašich speciálních pizz s extra porcí masa. Pizzerie. Nevěříme tomu, že by to pro vás bylo vhodné. Zákazník. Cože? Pizzerie. Podle vašich lékařských záznamů máte velmi vysoký tlak a extrémně vysokou hladinu cholesterolu. Vaše zdravotní pojišťovna by vám vaši velice nezdravou volbu určitě nepovolila. Zákazník doháje. Co byste mi tedy doporučili, pizzerie? Mohl byste vyzkoušet naši sojovou jogurtovou pizzu s nízkým obsahem tuku? Určitě vám bude chutnat. Zákazník, jak jste na to přišli, že mi bude chutnat? Pizzerie, no minulý týden jste si v knihovně vypůjčil knihu Sojové recepty pro gurmány. Proto jsme vám tuto pizzu doporučili. Zákazník, dobrá, vezmu si tedy dvě tyhle ty pizzy. Rodinnou velikost, prosím. Co ta sranda stojí? Pizzerie. Výborně. To by mělo pro vás, vaši paní a vaše čtyři děti stačit. Ta sranda, jak jste to nazval, vás bude stát 412 korun. Zákazník, dám vám číslo mé kreditní karty. Pizzerie. Je mi líto, ale budete muset zaplatit hotově. Limit vašeho kreditu jste už dávno překročil. Zákazník, tak já poběžím k bankomatu a vyzvednu si peníze, abych je měl, než váš řidič přijede. Pizzerie, z toho taky nic nebude. Vaše bankovní konto jste přetáhl už taky. Zákazník, to je fuk, pošlete jednoduše ty pizzy, peníze budu mít. Jak dlouho to bude trvat? Pizzerie, máme trošku zpoždění, hodně objednávek. Odhaduji to zhruba na 45 minut. Pokud pospícháte, můžete si pro pizzy přijet sám, až budete mít peníze pohromadě, ale myslím si, že transport rodinných pizz je na motorce poněkud obtížný, takže i tak. Zákazník, odkud víte, že jezdím na motorce? Pizzerie, tady stojí, že jste zapomněl splácet vaše auto a že jste ho musel vrátit, ale vaše motorka je zaplacená, tak předpokládám, že na ní jezdíte. Zákazník, cože? Pizzerie, dejte si bacha na to, co chcete říct. Kvůli urážce na cti státního úřadu jste byl v roce 2009 už jednou odsouzen. Zákazník mlčí. Pizzerie, přejete si ještě něco? Zákazník, ne, díky, vlastně ano. Nezapomeňte přibalit ty 2 litry koli zdarma, co slibujete v reklamě.
pizzerie, tak to je mi líto, ale vylučovací doložka naší reklamy nám zdaremní výdej limonád diabetikům zakazuje. Tak, to by bylo... To by bylo pro dnešek všechno. A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Lenka Termerová. Lenka Termerová, čerstvá nositelka českého filmového lva za výkon ve vedlejší roli ve filmu Děti noci. Děti noci. My se s Lenkou známe dlouho. Já mám Lenku moc rád, protože je to nevšední česká herečka, jelikož se chová jako málo která česká herečka. Je taková v projevu neherecká, myslím to v pozitivním slova smyslu. Takový můj dojem. To jsem jenom tak stručně chtěl uvést. Děkuju. Ty jsi dokonce v tom filmu hrála ale maminku svý dceři, viď? No, no, no. Mimo jiné, tedy dcerou je Marta Isová, velmi talentovaná mladá herečka, která má, myslím, dneska narozeniny, že jo? Ano. Jseš překvapená, že to vím? To je neuvěřitelný, co všechno víš. Dneska je 28? Ano. Pamatuješ si, když jsi rodila? No, já se... Já si pamatuju, že to je úplně stejně jako letos, protože to byla taky neděle a ona se narodila v neděli v poledne. V neděli v poledne. No. Teď se podíváme ještě krátce na toho lva, jak si přebírala cenu. Tady máme. Českého lva za vedlejší ženský herecký výkon získává Lenka Termerová. Lenka Termerová. Tady je Marta. Tady je mamka. Lenka Termerová. Gratulace. Leničko, mikrofon je tvůj. Já se s tím nepočítala, já myslela, že budu předávat, jsem se na to připravila. Já děkuju. Děkuju. No, stačí úplně. Děkuju všem. Je to pro mě krásný večer. Děkuju. Děkujeme, Leničko, děkujeme za tvoje poděkování. Děkujeme. My taky děkujeme. Gratulujeme, Lenka. My taky děkujeme, tak ale to tam stačí totiž, no, tam jako, to... nebo se děkuje hrozně dlouho, akorát se to konkrétně vyjmenuje, ale stačí říct, no, děkuju všem a je to stejný, že jo? Je to taky pravda, taky. No, ale ty jsi hrála řadu let v Ypsilon, co dá se říct, jedna z klíčových postav divadla Ypsilon, a přitom si odešla před pár lety, ale přitom tam ještě hraješ pořád dál, ne? No, nás odešlo tehdy nějak víc, to byla taková trošku jako období, kdy jste epidemie. Se, jo, no, že jste si říkali, že zase něco jiného. Že zase něco jiného, ale vlastně všichni tam jsme pořád a všichni nejsme schopni odejít a dohráváme. No to se nedivím. Ono divadlo jako Ypsilon, každý jiný bude hodně jiný, takže možná by byl problém jiným hrát, ne? To si ani neumím představit, že bych byla v angažmá někde jiný. V normálním takovým tom... Jaksi, nebo třeba v tom řádném divadle, kde se hraje, jaksi, jak se patří. No ale na druhou stranu, ty jsi zkoušela... Počkej, jak to myslíš? No takový to, jak je to takový velmi... Jak se patří. No ne, tak Ypsilonka je něčím, jak si rozpustili divadlo, bych řekl si nejmenší. No, že jo. A vždycky byla to, taky na ní bylo sympatický, ale já nemám nic proti těm klasickým divadlům. Ale já taky bych asi spíš inklinoval k Ypsilonce. No, ale teďko je doba, kdy vlastně velká část herců, dá se říct, většina hraje v těch seriálech, který letějí ve všech televizích, který jaksi se vyrábějí trošku jinak, než jak to bylo dřív. To znamená, vlastně se dělají ohromný porce za den toho materiálu. Pro herce to jsou galeje, protože to je plno textu, že jo. Jak to, prosím tě, zvládáš? No ono to bylo tak, že vlastně mě zavolali, jestli bych nešla do takové soap opery. Ano, ano. A to byla první, která se tady dělala. Jo, tak jsi to chtěla vidět, čo? A tak jsem si říkala, tak to by mohlo být docela jako dobrodružný. No. Že vlastně Dallas a takový jako, ano, že ano, něco. A říká, no ale oni jsou jenom jako napsaných je prvních 8 dílů a my vám jako řekneme třeba, jak to bude dál. Tak jsem se tam s nima přišla domluvit a viděla jsem, že jsou to takový
dvě mladé divenky, které se vrátili z Ameriky, a potom, že tam režisér je takový mladionký a kameraman a všichni byli takový jako natěšený, tak jsem si říkala, no tak, a říkala, my máme rádi Davida Lynche, a jsem říkala, no tak soupopera jako. Soupopera David je malinko jako cestem, ale. Tak jsem to brala jako vlastně, ne, že by to byly galeje, já jsem si to neuměla představit, jak to bude vypadat, ale přišlo mi to dobrodružný. No a dneska už víš, co to, no jak dneska to zvládáš třeba, když se to máš naučit takový no, tak, dávky textu? Dneska už nejsou takový dávky textu, ne. Už to děláme přece jenom 5 let, ale je pravda, že ty první 2 roky to bylo neuvěřitelný. No. A musím říct. A neděláte to problém s tím textem třeba? Nedělá, mě ne. Se strašně zlepšila krátkodobá paměť. A ta dlouhodobá? No to musím zjistit teprve. No ne, že tam se ten výborně text naučí a pak řekne, odveďte mě domů a bude to... No, protože si tak právě, si vůbec si budu něco pamatovat. No oni říkají, že když si člověk cvičí paměť, takže se mu zlepší, takže to by no. Se na tomhle dalo potvrdit? Ta krátkodobá určitě, no. Já už jo. Teďka to jenom přelítnu a už to umím. Vy máte 2 děti, že jo? Syna, dceru Filipa a Martu. Obě jsou talentovaný. Jak je to možné, že jsou tak talentovaný oba? Marta je třeba teda... Protože já s Filipem po rodičích, že řekl. Ne, ale Filip stříhá, že jo? Filip stříhá, no. No a Marta hraje, tak Marta hraje dokonce s náma, takže ten talent mám často před očima. To je malej zázrak. No tak kdo myslí, že tam má větší vklad, ty nebo manžel v tom talentu? Bavili jste se o tom někdy? Já ti to pak řeknu. Ne! No tak manžel nehraje, že jo? Manžel nehraje. No. Ne, ale tak ono je možná právě... Ale stříhá. Stříhá, no. No tak to má Filip po něm, ale Marta je výrazný talent a má takový temperament, který, na kterém je vidět, že tam je cosi navíc, že jo? Mm-hmm. Ty si to taky všimneš na vlastní dceři? Já jsem si toho všimla. A jak je to možný? No, já to takhle zaregistruju. No ne, protože člověk na svých dětech si toho někdy nevšimne. Všimla jsi z toho? Mm-hmm. A prosím tě ještě, Marta jako dcera, jsi s ní spokojená? Jsem. Jo? Mm-hmm. Jak jsi poslušná? Ne. Není. Zdorovitá? Je. Jo? A máte nějaký herecký rozpor třeba? Jakože se neshodnete na tom hereckým názoru na něco? Tohle si hrála divně nebo? Ne. To ne? Ne. Čili by si vždycky... Ne, vždycky. No, rozumím, ne? Ne, to ne. No, já myslím, tak by se měl takový období, kdy vlastně jako... Já jsem nebyla proto ze začátku, aby šla na konzervatoř hlavně, tak já jsem si myslela, že půjde třeba na gymnázium a mezi tím jí to jako přejde nebo tak. Jo. A když jsme spolu hráli poprvé v té takové jedné pohádce, tak vlastně já jsem měla tak strašnou zodpovědnost, že jsem si říkala, tak to je dobrý, má se mne jinak než já, tak já jsem dělala, že ji neznám vůbec. Já jsem nebyla schopná to zvládnout. Jako na tom natáčení? Na tom natáčení. Co chceš, holčičko, pořád? Mami, neříkej mi, mami. No ale to je hrozný. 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 Chudák Martička. Má tak stydlivou maminku, až jí zapře. Byste teda idylická dvojice jako matka a dcera? Ale dá Nebo se co říct, je to, co jo, vás rozhodí? Dá se říct, no, co nás tak... Je něco takového? Jo, jo. Jo? Marta chodí všude pozdě, když se sejdem, tak to mě rozhodí hrozně. A ty seš ta, co chodí včas? Já chodím včas, ano, no, a ona taky. Chodí všude pozdě. No. A to mě docela vadí a potom nemůžem spolu jezdit na dovolený. Proč? Protože ona říká, že za 10 minut už jí hrozně lezem na nervy a začne mít dětský reakce. Začne mít dětský reakce? To tvrdí ona, no. Že nás má hrozně ráda, ale že prostě za 10 minut jí strašně lezem na nervy. Na dovolený? Na dovolený. A co vy děláte na dovolený? Nic, tedy? Ona už tam přijede s náma a už je nafoukla a už prostě jako chce odjíždět. Jo, no. Že to zase je problém. Matkésa. Jo. Táta. No a pokud jde o partnery a tohle, do toho jim mluvíš? Ne. Ne. A když tak jako hodně potichu, nebo hodně, tak jo. Já o ní nechci přijít, ne. Filipovi taky ne. Taky ne? Filip tady sedí. No a čo jim do toho nemluvíš vůbec? Ne. Nebo že bys jim poradila, no rodiče tomu někdy říkají, že se snažili poradit akorát. Ne, tomuhle já se bráním. To já se zapšu a jsem sticha radši, nebo jenom potichonce jenom. No a teďka mě ještě řekni, tak v Ypsilonce ale hraješ pořád. Jo. Čili to vypadá, že to přece jenom bude trvalka. Teď jsou ty seriály a tenhle ten úspěch. Měla jsi z toho radost? No samozřejmě.
Umíš si představit, že někdo řekne jako, že já jsem dostal cenu, to mě tak štve, nebo... Ne, to si neumím představit, ale naopak... Velkou radost jsem z toho měla. Jo, a ona hrozně mě to popisovala, já jsem to bohužel neviděla, Ivanka to moc popisovala, tu tvoji roli, a hned se rozbrečela, už když nej popisovala. To je zlaté. To je nějaký silný moment asi, ne? Já ne. No ne, tak doma to mělo nějakou odezvu. Jako jo. Manžel, co říká třeba pan manžel? Tak on moc nemluví o těchto věcech. On říkal, jste taková nemluvná rodina, vy sedíte doma, ty máš lva, on mlčí, kouká se na lva, ty taky mlčíš, Martu radši ne to, aby se náhodou, kdyby se jelo na dovolenou. Tak když přijdeš domů s lvem, tak co se děje? No, dobrý, no. To je všechno. Lenka Termerová. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Dalibor Bártek. Dalibor Bártek, reportér České televize, reportér, který tady zvedá politiky na nohy. Poslední teďko vaše reportáž z pořadu Reportéři ČT je ta, která lítá po novinách, která souvisí s tím, jak vás prosil, nebo pan Dalík s vámi jednal o tom, abyste nedělali tu reportáž o panu Wolfovi. My teda se podíváme, aby jsme si to připomněli, tak máme jenom takový ukázky z toho nesouvislý. Tak se podíváme na první, to je s Wolfem, ne? Pane redaktore, na všechno jsem vám už odpověděl. Na toto jste určitě neodpovídal. Tady přece nemůžete stát, jako vy v tom, když my tady jdeme, ne? Jo, my tady jdeme. Řek pan Pleva. Utíkejte před náma. Ale já před váma neutíkám. Já vám odpovídám, pokud jste, pane redaktore Bártku, ano, že jsem vám na otázky již odpověděl. A aby toho nebylo málo, dalších 760 tisíc korun si Wolfova firma nechala zaplatit ministerstvem za konzultace a studii zpracovanou moskevskou firmou Gexana. Nejenže i v tomto případě předložila zcela okopírovanou práci cizích autorů, ale navíc ruská firma podle zjištění Interpolu nesídlí na uváděné adrese a pravděpodobně vůbec neexistuje. Odkud jste získal společnost Gexana jako společnost, kterou jste partnersky spolupracoval? Pane redaktore, i na to máte odpověď. Na všechno mám odpověď? Ano, máte na všechno odpověď. A výsledkem je nula. A výsledkem není úplně nula. Výsledkem je minimálně publikace, která byla v rámci toho projektu vydána, ale... Publikace pod kterým jménem? Publikace pana docenta inženýra Petra Wolfa, kandidáta věd. Jeho vlastní publikace. Jeho vlastní publikace. Za peníze daňových poplatníků. Za peníze, za veřejné prostředky, ano, přesně tak. Vy jste zaplatili 4,5 milionu, tak co je výsledkem, kromě publikace pana docenta inženýra poslance? To se budete muset zeptat pana poslance Wolfa. Budete vracet peníze, nebo nebudete vracet peníze, která vaše společnost čerpala? Pane redaktore, i na to máte odpověď. A písemnou. Když ji nerozumíte, já za to nemůžu. Souvisí změna a váš odchod z poslaneckého klubu tady s tímto problémem, nebo nesouvisí? Pane redaktore, i na to je myslím druhá nebo třetí otázka vaše, i na to jsem vám odpověděl. Úplně na všechno jste mi odpověděl. Ano. Pane premiére, dobrý den, můžeme krátce, jenom krátkou věc, jestli sledujete případ Wolf. Tak se mějte hezky. Tak díky za váš následanou. Tak to máme pana Wolfa. Prosím vás, pane Bártku, když takhle furt za ním chodíte, to musí být hrozně jaksi psychicky náročný furt chodit za tím poslancem, který furt říká, já jsem vám na to odpověděl, já jsem vám na tuhle otázku odpověděl. Do toho chodí tenhle Pliva, říká, co tady stojíte, když my tady jdeme? To je demokrat, že jo? A tady zase vám řeknu, nestojte. Jako ještě se chovají, jak se chovají. To musí je psychicky náročný, ne? Nebo jak to snášíte, tyhle ty podstrkávačky? S tím já bych měl docela problém. A ještě fyzický kontakt, že jo? No, já s tím nemám až takový problém. Ne, já už jsem si na to zvykl. A když jdete třeba za tím Wolfem tolikrát, tak já bych měl už tendenci možná říct... To nebylo tolikrát, to bylo jednou, akorát přes tři patra. Jo, přes tři patra, že jste pořád za ním šel. No, my jsme šli až dolů, až skoro do té kantýny. No ale ten váš typ reportáží vyžaduje takovouhle dotěrnost vlastně, že jo? No, já jsem slyšel, že jsem byl možná přes příliš dotěrný v tomto případě, ale já jsem neměl zbytí, protože pan poslanec Wolf si stanovil 14-denní lhůtu pro to, aby se připravil na mé
na mé otázky a když jsem tu lhůtu dodržel, včetně místa a času, tak hodinu předtím, po té, co jsme postavili štáb, vypravili peníze a podobně, tak on mi zatelefonoval s tím, že to zrušil, takže mě v podstatě nezbylo, než v případě, kdy děláte reportáž o konkrétním člověku a ten člověk se k vám otočí zády, než se jí pokusit kontaktovat osobně a zeptat se jí na co nejvíce otázek, byť odpovědi byly úplně stejné. Já bych, ale to jsou pak vždycky diskuze o té novinářské etice, jestli takhle dotěrnej, nebo jestli si nahrávat a tak dále, ale já myslím, že to je vždycky ta odpověď je jednoduchá, že to dává ta odpovědnost nebo ten společenský zájem a tam je ta odpověď poměrně jednoznačná. Tak ještě, abychom si to připomněli, tohle není vaše jediná kauza, ještě bychom se podívali tady na oblíbenou další. Oni jsou všechny poměrně známí. Tohle to je s panem Čunkem zase. Já vás vítám, Čunková, ale ne. Vy jste podle našich informací čerpal od státu státní sociální podporu. No to určitě... Příspěvek na bydlení. No to určitě není pravda. To je zápis ze Senátu, kde jsem své příjmy zveřejnil. To kolik to je? A potom, počkejte, to je první věc. To je jedna věc, takže si ho vemte, pracujte, musíte pracovat. Není vůbec tady tyto věci komentovat, ani se vracet do doby, když jsem nebyl politikem. No, tak to byla kauza s Čunkem, to měla taky širokou odezvu. Všechny ty vaše reportáže mají poměrně širokou odezvu? No, ne všechny, no. Někdy mi někdo uteče třeba na Seychely nebo do Jižní Afriky. Potom se to dělá hůře, jo, nebo pár lidí skončí, jako byli ministři Palas nebo Fencil a podobně. Palas, Fencil, to byla ale taky slavná reportáž. Tam jste se nějak vetřel přímo na ten hon, nebo co, že jo? No, tak my jsme tam potom měli takovou debatu s panem tehdejším ministrem zemědělství o tom, jestli jsem sexuálně v pořádku nebo nikoliv. Protože já jsem, já jsem to doteďka nepochopil. Jste to on jako to myslel, že za ním lezete, jako že se vám líbí možná. Že za ním chodíte, jako že se vám líbí. No on mi dal čas a když jsem s ním jakoby komunikoval asi tu půl hodinu, tak se mě zeptal, jestli už jsem došel tomu, k čemu se dochází tak nějak ve finále, když se lidé sobě navzájem líbí. Se vás zeptal ministr? No, zeptal jsem, jestli už jsem dospěl k tomu orgazmu, nebo nikoli. Jo, takhle. Chudák. Tady vám vytýkají novináři, já ne, že jste si to nahrával, ten rozhovor s panem Dalíkem a přitom, že on to nevěděl. Tak co si o tom myslíte? Tak já si myslím, že kdyby to věděl, tak by takhle nemluvil. To je jedna věc. Ano. Druhá věc je, že není naprosto pravda, ale já to nechci dneska stavět do žádné vážné roviny, ale není naprosto pravda to, že bych mu několikrát opakoval, že se nic nenahrává, takhle to nebylo. Ono, když se s někým potkáte pětkrát, šestkrát a potom přijde další schůzka, tak to nebývá tak, že ta schůzka začíná debatou na téma, jestli nenahrává. Jo, jo, to je pravda. Jo? Ale upřímně řečeno, to, že by mi dělalo radost nahrávat někoho a posléze to zveřejnit, tak to mi radost nedělá. V tomto případě jsme k tomu přistoupili, protože celá ta kauza, a nejenom tato, bavím já se o celé řadě kauz, od případu pana Čunka, přes pana Bašného, přes pana Vojtěcha Cepla mladšího, přes paní doktorku Veseckou a tak dále, vykazuje to určité shodné znaky, které hovoří o tom, že... Ale to mluvím vážně teď trošku. Já to taky tak vnímám. Jo? No, prostě jsme dospěli k názoru, že tady toho ohýbání té justice už bylo přes příliš a asi nepřichází v úvahu jiná věc, než to řešit tak, jak jsme to vyřešili. A tvrdý důkazy vlastně. Ale radost mi to nedělá, protože z osobního lidského hlediska, upřímně řečeno, nevím, možná se v tomto nezhodneme, já nevidím jako toho zásadně negativního, toho Marka Dalíka, který se mnou komunikoval, protože on konec konců za mnou nepřišel z vlastního popudu. Já vím, on to i říká vlastně v té nahrávce a on říká, že to Wolfa necháte bejt, to je všechno v podstatě. Je teda pravda, že třeba ta reportáž s panem Čunkem svůj výsledek přinesla ve svý podstatě? No tak já osobně si myslím, že daleko větší dopad, než to, jestli někde vzal nebo nevzal 500 000. Ano. Byť to byl ten základ. Daleko větší dopad na tu společnost, a teď jsem opět vážný, možná nevkusně tady na tento pořad. Jen tady buďte vážný. Jo, tak já si myslím, že daleko větší dopad bude mít, teprve ještě bude mít ta kauza. Jo. Můj názor je, že justiční mafie prostě jako kliše, jako termín, v tomto ohledu přestřelila a opravdu se ještě dočkáme určitých změn a já doufám, že to bude mít nějaký výchovný efekt, i když... Jo, já taky.
A tady ta kauza, myslím, má taky svůj dopad, že jo, ta poslední s tím panem poslancem, doktorem, inženýrem, kandidátem Věd Wolfem. Ta má taky svoji odezvu, čili je vidět nakonec, že když ty novináři zapracují a povede se něco, že svůj velký význam to má? Akorát musíme vždycky uklidnit tu stranu, která je napadena, protože v tomto případě jsem slyšel, že jsme pracovali na zakázku Lidového domu, když jsme pracovali, já nevím, D47, tak zase křičel tehdejší premiér Zeman, že pracujeme ve prospěch opozice. Tak to vždycky je napadne, že děláte pro ty druhý. To je vždycky tak, ale ve finále to snad určitým způsobem nějaký dopad má, ale musíte korigovat ty nadšené politiky, kterým se to zrovna hodí, protože oni mají tu tendenci si z vás dělat toho spojence, ale to je tak jakože na dobu dočasnou, než zase budeme jejich nepřáteli. Noviny si nekupuju, protože to opravdu nejde za to platit, ale já si to jenom čtu na webu, ale teďko už to vypadá, že tomu věřit opravdu nelze skoro ničem. No pro mě je podstatné, že jsme tam byli dva na té schůzce. Ano. Teda bylo nás tam víc, ale dva jsme spolu mluvili. No já vím, ale tohle je vaše autentická kauza. Prosím vás, vy, když si čtete na webu, tak vy tam tomu teda věříte, tomu, co si čtete? Já... Zprávám? Já si moc nečtu na webu, ne. Jako co mám přijít z reakce? No noviny, když jste, jako, to, to tak věříte, jako jak tomu má člověk věřit, když pak třeba je takovýhle případ, jako mi teď popisujete. Jo, tak, jo, mluvíte obecně. No. No, tak já se na to dívám tak trošku s odstupem, no. Čili nevěříte. Já to řeknu a v životě mi někdo v novinách no to ne, nezaměstná. No to nemůžete jo. Říkat. No. Já věřím novinám. Já se pokusím to hádnout, co si myslíte. Není to prostě ideální. To není nic. To není nic. Pravda to úplná není nikdy. To nemůže být. Ale to, jak je to daleko od pravdy, je zarážející. Někdy ne. Že jsme to takhle jemně nějak naformulovali? To nebylo moc jemné, no, ale souhlasím. Tohle nebylo jemný? No tak jsem se tvrdě. Já měl pocit, že to je ukolébavka úplně. Na to, co si o tom myslím, opravdu. Ještě mě řekněte, když vy přinesete takovouhle reportáž, jaká je ta redakční práce, jenom než to jde do vysílání, vy připravíte tu reportáž celou a pak si ji pustíte s editorem nebo s někým? Já většinou, když ji dodělám, tu reportáž, tak jsem tak utahaný, že se na ně nechci podívat. Ano, to chápu. Já se na ně podívám někdy v televizi a někdy až ex post. No ne, ale myslím, v té televizi si proběhne nějaká diskuze. Ne, tak samozřejmě takhle, jako ten mechanismus, aby teď tak trošku jako napovíme, až bude někdo zase dávat žaloby, ten mechanismus je složitější. Hmm. Aby ta reportáž byla natočena, tak musíte přijít s určitým základním informačním kvantem věcí. To se poté se píše do nějakého námětu, odsouhlasí se to, odsouhlasí to vaši nadřízení dramaturgicky, to znamená, zdali je to něco, co bude zajímat tu televizi, potažmo diváky. Mluví tam do toho právníci, aby řekli, jako bacha tady na toto nebo na ono, je to tady toto na vodě. Pokud se vám to podaří prosadit, což mě se teda zatím teda daří, ano. To bylo víckrát. Tak se to posléze natočí, když se to natočí, tak to nějakým způsobem sestříháte, než jdete na zvukárnu, to znamená, než se udělá ta finální fáze toho, jaké slovíčka použít, tak to opět proberete s právníkem, aby nedošlo na nějaký průšvih a ve finále to ještě celé schválíte pro případ, že byste tam měl špatně umístěné například ilustrační záběry a podobně. Ano. Teprve posléze to jde do vysílání, takže ono takové ty křiky, že Bartek si něco dovolil nebo nedovolil. Bartek vyvolal kauzu. Tak já jsem ji možná, jakoby, já jsem to tak jako nastartoval, ale já se teď budu schovávat trochu jako srababa. Jo. Může to použít? Můžete, no. Jo. Tady je úplná svoboda. Slova. Prostě je tam celý kolektiv lidí, který, když se stane průšvih, tak každý neseme určitý dílek. A ten průšvih se stát může, nicméně na druhou stranu, já jsem zatím ještě neprohrál žádný soud a už jich pár bylo, ale neprohráli jsme žádný soud kvůli mé reportáži, takže je to zatím dobrý. No a já na ty vaše reportáže, ale vůbec, když se reportérům takovýhle povedou, jsem ohromně vždycky hrdý. A mě to určitě těší. Děkujeme vám. Dalibor Bartek! Dámy a pánové, naším dalším hostem je Lenka Justichová a kocour Kuba. No tak já jsem kocoura Kubu představil, ale tady pejska jsem nepředstavil. Tohle je Maggie. Kdo? To je pes. Pes je Maggie. Pes je Maggie.
Tohle je Kuba a tohle je pohár Kubův. Ano. Kuba je kočka roku 2009. Kuba je nejhezčí kočka. Nejhezčí kočka? Ano. Podle... Jako letoška. Letoška podle rozhodnutí. Podle lidí. Podle lidí. Jako z výstavy, ale. Z jedné akce, co se jmenovala Miss Kočka. Miss Kočka. Mohla byste teda Kubu ukázat trošku, aby lidi viděli opravdu pěknou kočku? Tak... Nebo dej toho semhle, Kubu. Dejte Kubu semhle, ať lidi vidí, jak vypadá kočka. Pozor, a ona je kočka roku 2009. Ten teprve začal, že se může ještě někdo objevit, ne? To už někdo nedá. Ne, ale tak pozor, a ještě je důležitý říct, to je nějak bez ohledu na věk, že jo? Jo. Kuba se chvěje trošku. Říkal, že ho to nebaví. No, ale takže Kuba vyhrál a druhá kuriozní věc je, že Kubu vychovává Maggie, jo? Nebo žijou... se vychovávají navzájem. Oni žijou spolu? Jako... Žijou spolu, jí spolu, spí spolu. A jak dlouho? 3 měsíce. To my jsou taky závisláci, že jsme ji museli vzít taky, aby byl Kuba víc v klidu. Jo, že jste museli vzít Maggie, aby Kuba byl klidnej dneska. No tak ho položte Kubu schválně, jak bude závislý na Maggie, jestli tady bude sedět taky. No ono mu stačí, že ji takhle vidí. On by asi... No ne, tak jestli nezdrhne schválně Kuba, že? No, tak... Já mám velký podezření, že Kuba zdrhne. Budete ho pak tady hledat? Ne. Ale tak schválně puste Kubu. K Maggiemu. Jestli spolu budou. Jo, on šel úplně, on se úplně schoval k Maggiemu. A Maggie mu to nevadí někdy? Nebo Maggie to nevadí někdy? Maggie, no, ona je jeho taková máma. On si myslí, že je pes a Maggie si myslí, že je kočka. Občas. No, a vy si myslíte, že oni si tohle myslí? No, oni se tak chovají. Oni spolu přišli teda dohromady už jako mrňaví, takže... Bude problém případně, kdyby se měli rozdělit, co? To jsme se už dohadovali s přítelem, kdo si koho veme. S přítelem? S přítelem. A co mu je do toho, jako, nebo co? Přítelovi patří 1/3 Kuby. Jo, takhle, on na něj jako přispěl. A druhá třetina patří bývalému příteli a třetí je vaše, ne? 2/3 jsou moje a jenom a třetina je bývalého přítele, jako on... Současného přítele. Teda současného. A to proto, že on na to přispěl, anebo je to jaksi váš dar z lásky? No, on ho chtěl, ale já jsem přispěla víc. Já jsem řekla, toho chceme, tak... Prosím vás, a jen tak mezi náma, co stál Kuba? To nechtějte vědět. Jako peníze? No. No, stál. Čili on takhle je placený až... Pane. A finančně teda ta legrace? Finančně byl docela levnej. Levnej, že jo? Bylo asi pár tisícovek jenom, ne? No, tak něco málo. Něco málo. Čili a Kuba je nějak vázaný na ten vztah jako váš s tím partnerem? Já jsem jako přítelovi říkala, že když si mě veme, takže jako tu 1/3 jako bych dala třeba na polovinu, že by měl na něj větší... Pardon, to byste mu dala kterou půlku Kuby asi? A tak asi ten zadek. Zadek. Mm. Čili, že kdyby si vázal, dostal by zadek Kuby až do půlky, a kdybyste si nechala hlavu a... si nechala ten hezčí. No a kdyby si vás nevzal... Tak bude muset zaplatit tu 1/3. Budete muset doplatit? Ne, on mě. Teda on vám. Mm-hmm. Jak se tvářil přítel na tu nabídku, že by dostal půlku Kuby? No, on by ho chtěl celýho. On by chtěl celýho Kubu jenom za to, že si vás vezme? No, on by ho chtěl celýho bez toho, že si mě vezme. Takhle. To jste ale padla na vyčuránka, teda. On by chtěl celýho Kubu a ženit by se nechtěl, jo? Nechce. On utíká. On vždycky ze začátku chce každý a pak... Pardon, mluvíte o partnerovi nebo o Kubovi? O přítelovi. O přítele. Že chce každý ze začátku? Svatbu a pak už nechtějí. No a tak třeba je nějaká chyba taky, že jo, vaše, že pak jako přestanou chtít. Teď jste mi to hodně vysvětlil. No tak jsou to kreténi, je to vidět. A jak je dlouhý to období mezi tím, jo, ne? Tak
třeba v tuto případě to bylo... Takhle, když jste se poznali, jak se chtěl ženit? No to chce vždycky každý. No, každý. A každý za jak dlouho dobu asi pak řekne, že vlastně si to rozmyslá, nebo že chce půlku Kuby. Tak Kubu máme chvilku, Kubu máme 3 měsíce. Takže to dřív ani nešlo. Nějak, no. Ale tak jaký je to rozmezí mezi tím, rád bych se oženil a tím a vlastně ne? 4 měsíce. 4 měsíce to bývá, jo. Čili tam musíte mít nějaké kritické momenty v tomhle období. To já se jim vždycky celá ukážu, jaká jsem. A mě pak ví. Vy se jim vždycky ukážete celá, jaká jste. Prosím vás, to ukazování, jak si, kdybych tak decentně jenom spočívá v čem, jako, že jim to ukážete i povahově, co jste začali? No, hlavně povahově. Hlavně povahově, jo. A vy jste si teda vědomá nějakých nedostatků? Ne. Vždycky pak... Vždycky poznají, jaká jsem úžasná, začnou se bát, že na takovou holku nemají a... Jo, takhle. Jako... A úplně se z toho zblázní a zdrhnou. Úplně, jo. Mají pak o sobě slabý sebevědomí a to je špatné. Jo, jo. A co si myslíte, jsou takový hlavní okamžiky, kdy zjistíte, že na takovou holku nemají? Co jsou takový ty hlavní momenty, kdy si říkáte, teď na něj vybalím tohle a to se úplně zroubí? Když spolu začneme bydlet? Jo, tak tam... Tam se vždycky poznají lidi víc. A... No to je jasný. A když spolu bydlíte, co je ten silný moment, kdy vidíte, že on úplně chřadne nad tím, jak jste dokonala? Tak většinou ho dostane, když usnu, tak v 8 hodin. A to je jako pecka. Myslíte večer v 8? Jo, no tak to chápu trošku. Já ne. Pardon, vám je kolik? Je 25. 25. Mm-hmm. A v 8 večerů jste každý večer? Jsem... Tak to je bomba. A i o víkendu? No, o víkendu většinou spím, když máme volný víkend, no. Tak i přes den. I přes den. No. A to on už se sype jak domeček z karet, ne? Říká, tak na tu nemám. Já spím blbej 12, hele. Čili tak tohle to začínám chápat. No a ještě máte nějakou takovouhle silnou stránku? A to spaní samou o sobě a to jako palba, ale... Co vaření? Vařím. Vaříte? Každý den no to vaříte. No ne, ale on to sní a je mu dobře, všechno jo, pořád. Jo, vždycky hned usne, taky pak. Hned usne. Vařím velký jako porce. Tak velký porce. No a kdy to vaříte, když v 8 spíte, takže... Tak v 6:30 začnu vařit. V 6:30 tak jak miminko večeří. V 7 se najíme. Pardon, ale vy když spíte, tak vy nevíte, jestli se náhodou neprobudil. Čili vy si myslíte, že spí on po tom jídle. No, já si myslím, že potom usne taky. Mm-hmm. Že třeba jako ve 3 v noci se zbudím, vypnu televizi a spím dál. Ano. No. A on už spí. On už spí. No, ale tak tohle je taková jedna silná stránka. Máte ještě něco tak silného? Co myslíte, že si jim ukážete, jak jste říkala, se vším všudy a oni pak zjistí, že na to nemají? Kromě spánku a vazby teda? Tak to je celá, jaká jsem, povahově. Jo. Tak... No, no a tak vy jste hádavá? Ne, já mlčím. Jo, vy mlčíte? Tak... Což je hezký, protože se to neliší od toho, když spíte, když jste vzhůru. Čili vy, u vás, když nejdete, tak se neví, jestli jste vzhůru nebo spíte? Ne, ne. U nás jde pak ta televize, takže... Jde televize, no a tak tomu je asi jedno, tady všude stejně, ne? No, ale že aspoň jako nepřestane slyšet pak tu tichou domácností, že poslouchá aspoň tu televizi. Že poslouchá tu televizi, no a to není zas taková pecka. Tak... Že u vás jde televize. No, že jako u nás není úplně ticho. To... Já vím, ne, jo, že by ho to deprimovalo, že jako tam sedíš sám, vy spíte, Kuba je s Maggie a on tam je sám se sebou, ale... No dobře, a tak tenhle ten současný partner teda už začíná být vytřeštěný z toho, jak říkáte. Ty předtím taky, jo. A on to docela snáší, jakože. Tenhle? On si taky rád jako pospí. Tak on se snaží se mi přizpůsobit, takže už se... Čili bere nějaký prášky na spaní.
No ne, tak spát 20 hodin denně je pro někoho těžký třeba. Tak on se mezi tím i budí. Pardon? Že se mezi tím i budí. On se mezi tím i budí? Mezi tím se zbudí, jde třeba ven se psem. Jde s Megí a když se vrátí, tak si tak popovídá s Kubou a jde si lehnout. Tak já bych vám toho Kubu nechal asi. Mně to přijde, že to je nejenom kočka roku, ale že to je jedna z jaksi nejdražších koček. On říká, že Kuba je jeho takovej nejvíc, jako. Říká on. Mm-hmm. Že... A on ještě chodí do práce? Kdyby... Chodí. No nebo už na to kašle, chodíš. My se vídáme jenom takhle jako mezi tou 6:30 a někdy spím až v 8:30. Že... Ne, že to natáhnete, tebe přišel pozdě. To jako někdy... Takže jdete spát až 8:30, jo. Někdy. No a to se pak ráno nemůžete vůbec probrat, ne? No to jo, to já stávám tak v 7, ale zase přítel chodí už v 6, takže se moc nevídáme pak. To je škoda, že Kuba to nevyřídí, třeba nějaký vzkazy nebo něco, protože se skoro nevidíte. To my si píšeme na lednici. Vy si píšete na lednici? Mm-hmm. A co tam třeba píšete? Jako já jemu. No, aby umyl nádobí, uklidil. Tak pokud je o mě, Kuba je váš. Henka Justichová! Dámy a pánové, to je pro dnešek všechno. Vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na Skanu. Buď tady v divadle Ponec, nebo u televizních obrazovek a uvolněte se, prosím.